Když přemýšlíte o dětech žijících v bohatství a luxusu, vzpomeňte si na děti z katarské královské rodiny. Všechny děti z rodu Thani se narodily do nepředstavitelného bohatství díky čistému jmění rodiny ve výši 335 miliard amerických dolarů. Katarská královská rodina však není jedinými superbohatými lidmi v zemi. Děti majitelů firem, jako jsou Wissam al-Mahna a Nasser al-Shalifi, si mohou dovolit letět luxusním soukromým letadlem do Itálie jen kvůli zmrzlině. Od soukromých ostrovů po superjachty pojďme prozkoumat luxusní životy nejbohatších dětí v Kataru. Děti Tamima bin Hamada al-Thaniho rodina, al-Thani vládci Kataru, je známá luxusem a bohatstvím. U kormidla stojí Tamim bin Hamad al-Thani emír Kataru s ohromujícím čistým jměním ve výši 2,1 miliardy amerických dolarů. Jeho děti žijí životem, který odráží extravaganci, cestují po světě stylově a užívají si těch nejlepších zážitků, které si za peníze lze koupit. Jejich flotila soukromých tryskáčů, vlastněná katarským emírem, je zázrakem luxusu. Boeing 747 vyniká, je vybaven nejmodernější technologií a má honosné interiéry s pohodlnými sedadly, nejmodernějšími zábavními systémy a soukromými apartmány. Létání není jen doprava, je to zážitek z dokonalého luxusu. Představte si, že se vznášíte v oblacích, obklopeni nejlepším vybavením a užíváte si bezkonkurenčního pohodlí. Ale tím extravagance nekončí. Jachta rodiny al-Thani je plovoucí palác, který nabízí veškeré myslitelné vybavení. Luxusní kajuty, gurmánská kuchyně, soukromé kino a lázně z ní dělají zázrak moderního inženýrství. Mega jachta Katara, jedna z nejdražších a největších na světě, se táhne na délku 124 metrů a nabízí přistávací plochu pro vrtulníky a několik palub, které pojmou až 35 hostů a 90 členů posádky. Děti lze často najít při plavbě po Středozemním moři nebo Arabském zálivu, kde si užívají to nejlepší, co život nabízí. Tráví dny lenošením na palubě, plaváním v křišťálově čisté vodě a užíváním si společnosti přátel a rodiny. Jejich životní styl sahá daleko za hranice cestování. Mají přístup k exkluzivním zážitkům ubytování v 5hvězdičkových hotelech, večeři v restauracích oceněných Michelinskou hvězdou a účast na významných akcích. Děti se setkávají s celebritami a světovými vůdci a užívají si tu nejlepší kuchyni a zábavu. Jejich životy jsou neustálou přehlídkou opulentnosti a velkoleposti. Sport a dobrodružství jsou také velkou součástí jejich života. Mají přístup k soukromým lyžařským střediskům, exkluzivním golfovým hřištím a dokonce i k vlastním soukromým ostrovům. Rádi se věnují aktivitám jako lyžování, šnorchlování a jízda na koni, vždy obklopeni nejlepším vybavením a zkušenými instruktory. Jejich šatníky jsou plné značkového oblečení a v jejich garážích se nacházejí sbírky nejdražších aut světa. Děti al-Thani jsou také známé svou láskou k módě. Navštěvují exkluzivní módní přehlídky a akce, nosí značkové oblečení a pokrývají se diamanty. Často je lze vidět v luxusních klenotnictvích, jak si kupují drahé kousky a rozšiřují si své působivé sbírky. Kromě lásky k luxusu jsou děti al-Thani známé také svými filantropickými aktivitami. Podporují různé charitativní účely a darují miliony hodnotným organizacím a projektům. Zapojují se také do různých obchodních aktivit, investují do nemovitostí, technologií a dalších odvětví. V podstatě děti Tamima bin Hamada al-Thaniho žijí životem, který je stělesněním luxusu. Každý jejich rozmar je splněn a každé jejich přání je splněno. Od nebe až po moře jejich životy jsou důkazem neuvěřitelného bohatství a privilegií, které přichází s tím, že jsou součástí vládnoucí rodiny Kataru. Jsou skutečným stělesněním luxusu a opulentnosti a žijí život, o kterém si většina lidí může jen nechat zdát. Kromě emírových dětí a vnoučat mají všechny děti rodiny Thani přístup k nepředstavitelnému bohatství. Rod Thani je proslulý svým extravagantním životním stylem a investicemi do luxusních nemovitostí. Královský palác v Dauhá, komplex 15 paláců pokrytých zlatem, je odrazem jejich bohatství a lásky k luxusu. Tento architektonický zázrak se pyšní parkovištěm pro více než 500 aut,
a jeho výstavba stála odhadem přibližně 1 miliardu amerických dolarů. Kromě toho vlastní úžasný bílý palác v Ománu a supersídlo v Londýně. Kromě nemovitostí a vozidel se rod Thani věnuje i umění a sportu. Investovali miliardy do vybudování působivé umělecké sbírky, včetně cenných děl Warhola, Rothka a Cézanna. Jejich láska k fotbalu je patrná z jejich významných investic do tohoto sportu, včetně akvizice Paris Saint-Germain a podílu v ESC Braga. Pořádali také řadu mezinárodních mistrovství, včetně asijských her mistrovství světa v boxu AIBA a mistrovství světa ve fotbale FIFA. Rod Thani je jednou z nejbohatších dynastií na světě a jejich utrácení odráží jejich nesmírné bohatství a vliv. S čistým jměním přesahujícím 335 miliard amerických dolarů si mohou dopřát to nejlepší, co svět nabízí, a jejich odkaz sahá do různých oblastí. Pokud si myslíte, že je to vzrušující, počkejte si, až uvidíte, jak budou cestovat děti dalšího katarského miliardáře. Hamad bin Jassim bin Jaber Al Thani. 5 dětí. Děti Hamada bin Jassima bin Jabera. Al Thaniho jsou předurčeny k životu v nekonečném luxusu a pohodlí díky impozantnímu čistému jmění jejich otce ve výši 2 miliard dolarů. Cestování stylově je rodinnou tradicí a Hamadovi děti nejsou výjimkou. Jejich preferovaným dopravním prostředkem je opulentní rodinná jachta Al Mirkab. Al Mirkab měří přes 136 metrů na délku a pyšní se 10 luxusními apartmány, z nichž každý je nádherně navržen tak, aby poskytoval bezkonkurenční pohodlí a soukromí. Nabízí rozlehlé obytné prostory, včetně velkého salonu, jídelny a knihovny, všechny zdobené krásným řemeslným zpracováním a luxusním nábytkem. Exteriér jachty je stejně působivý s elegantními liniemi, rozlehlými palubami a zářivě bílou nástavbou, která se ve slunečním světle třpytí. K vybavení na palubě patří soukromé kino lázeňské a wellness centrum posilovna a dokonce i bazén. Hosté si mohou vychutnat gurmánskou kuchyni připravenou šéf kuchaři světové úrovně podávanou ve formální jídelně nebo pod širým nebem na palubě. Děti z Al Thani často plují po Středozemním moři nebo Karibiku a dopřávají si dokonalý námořní luxus. Jachta Jim slouží jako soukromé útočiště a nabízí jim to nejlepší vybavení a možnost stylově relaxovat. Mohou trávit dny lenošením na palubách, plaváním v křišťálově čisté vodě nebo se věnovat vodním sportům. Jachta je symbolem bohatství a postavení jejich rodiny a mají štěstí, že mají k dispozici tak neuvěřitelné plavidlo. Jejich luxusní životní styl ale nekončí cestováním. Zdědí impozantní řadu nemovitostí a majetku, které jim zajistí bohatství po generace. Hamadovo portfolio nemovitostí je impozantní, včetně Intercontinental, Harrods a Shard. Intercontinental, Harrods a Shard jsou 3 ikonické nemovitosti v Londýně ve Spojeném království, které vlastní investiční společnost Qatar Investment Authority QIA. Intercontinental London Park Lane je 5hvězdičkový hotel nacházející se v srdci Londýna, který nabízí luxusní ubytování a prvotřídní vybavení. Je oblíbenou destinací pro obchodní cestující i turisty a poskytuje bezkonkurenční služby a pohodlí. Díky své prvotřídní poloze a výjimečnému vybavení je Intercontinental klenotem v portfoliu rodiny Al Thani. Harrods, legendární obchodní dům v Knightsbridge v Londýně, je proslulý svým opulentním interiérem, špičkovou módou a luxusním zbožím. Tato ikonická britská instituce je oblíbenou turistickou destinací, která přitahuje návštěvníky z celého světa, aby si vychutnali jeho eleganci. Shard 72-patrový mrakodrap v Southwarku v Londýně je mistrovským dílem moderní architektury navrženým Renzem Pianem. Jako jedna z nejvyšších budov v Evropě nabízí ze své střešní terasy úchvatný výhled na město. Shard je víceúčelový komplex s kancelářemi, restauracemi a 5hvězdičkovým hotelem Shangri-La, což z něj činí centrum ruchu v srdci Londýna. Investice rodiny Al Thani do Shardu upevnila jejich postavení na globálním trhu s nemovitostmi a dokazuje jejich závazek k inovativním a ikonickým projektům. Tyto památky generují značné příjmy, což dětem Al Thani zajistí i nadále luxusní život.
Budou mít možnost vlastnit a spravovat některé z nejprestižnějších nemovitostí na světě, čímž upevní pozici své rodiny jako jedné z nejbohatších a nejvlivnějších v Kataru. Hamad má navíc značné investice v jedné z největších bankovních skupin na světě, což jeho dětem poskytuje rozsáhlé finanční impérium. Budou mít přístup k rozsáhlé síti finančních zdrojů, což jim umožní věnovat se svým vášním a zájmům, aniž by se museli starat o peníze. Ať už se rozhodnou investovat do nemovitostí podnikání nebo filantropie, budou mít prostředky k tomu, aby dosáhli významného dopadu. Rozsah těchto majetků je ohromující a jejich správa bude značný úkol. S dostupnými zdroji a podporou jsou však děti z Altány dobře připraveny tuto odpovědnost převzít. Byly vychovány s očekáváním excelence a mají přístup k nejlepšímu vzdělání a odborné přípravě. Budou vybaveni k tomu, aby zvládli nároky spojené se správou rodinného bohatství a odkazu. Jejich životní styl je neustálou přehlídkou luxusu s přístupem k soukromým tryskáčům, luxusním autům a exkluzivním akcím. Účastní se nejprestižnějších světových večírků a setkání, kde se setkávají s celebritami politiky a obchodními lídry. Mají možnost zažít to nejlepší v životě od gurmánské kuchyně až po vzácná umělecká díla, zatímco jeden Katařan jich má hned několik. Investice do nemovitostí a bankovnictví, které může předat svým dětem další, se věnuje sportu. A pokud o sportovních penězích něco víte, víte, že je to šílené. 4 děti Násira al-Chalafiho. Děti Násira al-Chalafiho jsou předurčeny k životu v bezkonkurenčním luxusu a privilegiích, a to díky nesmírnému bohatství a vlivu jejich otce ve sportovním průmyslu. Násirovy investice do sportu v hodnotě miliard dolarů zajistily finanční budoucnost jeho rodiny. Násirovo portfolio, které je předsedou Qatar Sports Investment, zahrnuje podíly v lukrativních sportovních podnicích, zejména v BIN, globální sportovní síti, která vysílá významné sportovní události milionům diváků po celém světě. To generuje značné příjmy a zajišťuje jeho dětem luxusní život. Děti al-Chalafiových se aktivně věnují sportu a těší se exkluzivnímu přístupu na špičkové akce a zařízení. Díky vlivnému postavení svého otce se účastní mistrovství světa ve fotbale, tenisových turnajů a dalších akcí. Násirovo jmenování ministrem bez portfeje v roce 2013 dále upevnilo jeho bohatství a vliv a poskytlo další zdroje jeho dětem. Jeho pozoruhodný vzestup ze skromných začátků k jednomu z nejbohatších mužů Kataru zajistil jeho rodině opulentní životní styl. Násir al-Chalafi je také prezidentem fotbalového klubu Paris Saint-Germain, PSG Qatar Sports Investments, QSI Katarské tenisové federace, QTEF Katarské skvošové nadace, QSF a viceprezidentem Asijské tenisové federace pro západoasijskou ATF. Byl bývalým tenistou žebříčku ATP, který hrál na mezinárodní scéně v letech 1992 až 2002. Násir al-Chalafi byl od června 2011 předsedou Qatar Sports Investments, což je suverénní investiční fond zaměřený na investice do sportovního a volnočasového průmyslu na národní i mezinárodní úrovni. Po akvizici Paris Saint-Germain FCPSG společností QSI v červnu 2011 se Nasser al-Chalafi stal předsedou představenstva PSG a také generálním ředitelem klubu. Qatar Sports Investments QSI je silnou společností ve světě sportu podporovanou katarskou vládou a působí jako dceřiná společnost Qatar Investment Authority QIA Národního suverénního investičního fondu. Společnost QSI, založená v roce 2005, má kořeny v katarském Dauhá a vede jí dynamické duo předsedy Nassera al-Chalafiho a místopředsedy Adel Mohameda Tayeba Mustafaviho. Pod jejich vizí a vedením dosáhla QSI ve sportovním průmyslu významného pokroku. Vliv společnosti QSI sahá ještě dále s 22% podílem v portugalském klubu ESC Braga a údajným zájmem o akvizici podílu v klubu Premier League Tottenham Hotspur. Dosah a vliv společnosti QSI v mezinárodním sportu jsou nepopiratelné, přičemž hodnota se odhaduje na miliardy dolarů.
Roční tržby společnosti jsou značné a generují stovky milionů dolarů, což dále upevňuje postavení Nasera Al-Chalafiho jako jedné z nejúspěšnějších a nejbohatších osobností ve sportovním průmyslu. Není divu, že jeho děti mají přístup ke všemu luxusnímu životu, který nabízí. Děti Al-Chalafiových si užívají soukromé tryskáče, luxusní jachty, značkové oblečení a drahá auta. Jejich budoucnost je zářná a zdědí nejen bohatství, ale také odkaz moci a vlivu ve sportovním průmyslu. Díky konexím svého otce jsou připraveni pokračovat v rodinné tradici luxusu. V podstatě žijí děti Al-Chalafiových život hluboce propojený se sportem a každé jejich přání je uspokojeno. Od stadionů až po zasedací místnosti jejich životy ukazují neuvěřitelné bohatství a privilegia, která s sebou nese členství v katarské elitě. Nasir Al-Chalafi ve své pozoruhodné kariéře také zdůrazňuje jeho závazek k filantropii a pomoci komunitě. Navzdory svému nesmírnému bohatství a úspěchu se i nadále věnuje podpoře různých charitativních iniciativ a prosazování programů rozvoje sportu v Kataru i mimo něj. Prostřednictvím nadace Nasira Al-Chalafiho podporuje různé projekty, včetně vzdělávání, zdravotnictví a rozvoje mládeže. Jeho nadace také poskytuje stipendia a finanční pomoc talentovaným mladým sportovcům a pomáhá jim dosáhnout jejich sportovních snů. Jeho děti zdědí jeho bohatství, ale také jeho hodnoty, jako je štědrost, soucit a společenská odpovědnost. Čisté jmění Nasira Al-Chalafiho se odhaduje na miliardy dolarů, ačkoliv přesnou částku je obtížné určit. Společnost Qatar Sports Investments QSI, jejímž je předsedou, je dceřinou společností Qatar Investment Authority, což je v podstatě národní fond bohatství v hodnotě 338 miliard dolarů. Na příběhu Nasera Al-Chalafiho je nejzajímavější to, že začínal ze skromných počátků. Začínal jako syn rybáře, který po svých rodičích nezdědil nic, na rozdíl od syna Janet Jacksonové, ale v současné době je jedním z nejbohatších mužů v Kataru. Veškeré toto bohatství je k dispozici jeho dětem. Wissam Al-Mana, dítě Janet Jackson, Issa Al-Mana. Issa Al-Mana, syn Wissama Al-Many, a Janet Jackson se narodil do života v bohatství a luxusu. Jeho otec Wissam Al-Mana s čistým jměním ve výši 1 miliardy dolarů je úspěšný podnikatel a investor, který vybudoval obrovské impérium prostřednictvím svého konglomerátu Al-Mana Group. Skupina provozuje více než 30 podniků v různých odvětvích, včetně maloobchodu, nemovitostí, automobilového průmyslu a médií, a poskytuje Issovi přístup k exkluzivním zážitkům a příležitostem. Vliv Al-Mana Group sahá po celém světě a podniky působí na Středním východě, v Evropě a Asii. Například jejich maloobchodní divize drží exkluzivní franšízová práva pro několik luxusních značek, včetně Harvey Nichols Dolce a Gabbana a Alexander McQueen. Jejich realitní divize vlastní a provozuje několik luxusních nemovitostí, včetně ikonické věže Al-Mana v katarském Dauhá. Wissam Al-Mana má dalším aspektem Issova života plného vzrušení a dobrodružství i svou lásku k cestování. Rodina Al-Mana často podniká luxusní dovolené do exotických destinací, jako jsou soukromé ostrovy na Maledivách a luxusní lyžařská střediska ve švýcarských Alpách. Cestují stylově a k dispozici mají soukromé tryskáče a luxusní jachty. Janet Jackson, Issina matka, je globální ikonou s čistým jměním kolem 360 milionů dolarů. Její sláva vnáší do života mladé Issy další vrstvu lesku díky přístupu k exkluzivním akcím, premiérám na červeném koberci a soukromým koncertům. Janetina kariéra trvá přes 4 desetiletí a z hity jako Control Rhythm Nation a That's the Way Love Goes získala řadu ocenění, včetně 5 cen Grammy a hvězdy na hollywoodském chodníku slávy. Issa Al-Mana se narodil 3. ledna 2017. Příchod jejich syna znamenal novou kapitolu v jejich životech plnou lásky, radosti a dobrodružství. Jako oddaná matka si Janet dala pauzu od své rušné kariéry, aby se mohla soustředit na výchovu svého dítěte. Její štěstí však netrvalo dlouho, protože s Wissamem oznámili rozchod pouhých 7 měsíců po Issině narození. Navzdory rozchodu oba rodiče zůstávají odhodláni společně vychovávat děti a chránit soukromí svého syna.
Ačkoliv Janet a Wissam už spolu nejsou, upřednostňují blaho svého syna a ve výchově Issy drží jednotu. Vytvořili si láskyplný a podporující vztah společné výchovy, díky kterému se jejich syn cítí milován a opatrován. Issiny rodiče se společně účastní školních akcí, sportovních zápasů a recitálů, čímž dokazují své odhodlání štěstí svého syna. Jak Issa roste, projevuje vášeň pro hudbu a dovedně hraje na violoncello a housle. Jeho láska k hudbě není žádným překvapením vzhledem k legendárnímu postavení jeho matky jako zpěvačky. Dnes Issa žije v Londýně se svými rodiči, kteří se i nadále starají o jeho růst a rozvoj. Díky oddanosti rodičů je Issův život krásnou směsící lásky hudby a dobrodružství, zatímco objevuje svět kolem sebe. Issova výchova je jedinečnou směsicí obchodního talentu a vlivu celebrit. Je obklopen bohatstvím mocí a prestiží s šatníkem plným značkového oblečení a schůzkami, které zahrnují výlety do soukromých zábavních parků i exkluzivní večírky. Jeho vzdělání je také špičkové s přístupem k nejlepším soukromým školám a lektorům. Issa sice nepatří mezi královské rodiny, ale jeho život není o nic méně opulentní. Bohatství rodiny Almana a sláva Janet Jacksonové vytvářejí jedinečné prostředí, kde si Issa může užívat to nejlepší z obou světů. Jak bude starší, pravděpodobně zaujme ve skupině Almana významnější roli, bude se učit všemu, co je v rodinném podniku a připravovat se na to, že se jednoho dne ujme vedení. S vedením a podporou svých rodičů bude dobře vybaven k tomu, aby se vyrovnal se složitostmi obchodního světa a navázal na odkaz, který jeho otec vytvořil. Issa si prozatím spokojí s tím, že si užívá plody práce svých rodičů a žije život, který je skutečně hodný prince. Ať už lenoší na soukromé pláži nebo se účastní premiéry na červeném koberci Issa Almana, žije život v luxusu a privilegiích. Ačkoliv je Issa Almana bohatý kluk z luxusní rodiny, není královskou osobou jako děti z našeho dalšího příspěvku šejk Faisal bin Qasim Al Thani. Děti šejka Faisala bin Qasima Al Thaniho jsou konečnými dědici luxusní říše. Čisté jmění jejich otce ve výši 1,7 miliardy dolarů a jeho předsednictví v Al Faisal Holding zajišťují, že jejich životy jsou naplněny privilegií a luxusem. Rozmanité investice společnosti Al Faisal Holding do pohostinství, obchodu s nemovitostmi, průmyslové výroby, dopravy, zábavy a vzdělávání poskytují dětem přístup k exkluzivním zážitkům po celém světě. Nejlepší na tom je, že pocházejí z vládnoucí katarské rodiny rodu Thani. Vlastnictví více než 20 hotelů po celém světě, které společnost vlastní, jim nabízí nezapomenutelné cestovní zážitky. Ať už se jedná o luxusní přímořský rezort na Maledivách nebo 5hvězdičkový hotel v Paříži, jejich cesty jsou mimořádné. Luxus společnosti Al Faisal Holding. Hotely jsou proslulé svými majestátními fasádami a honosnými vchody, které udávají tón nezapomenutelnému zážitku. Jakmile vstoupíte do honosné vstupní haly, obklopí vás mramorové podlahy, křišťálové lustry a luxusní nábytek, který vyzařuje luxus. Prostorné pokoje a apartmá jsou vkusně zařízené a nabízejí nejmodernější vybavení a technologie, které uspokojí potřeby cestovatelů milujících luxus. Hotelové gurmánské restaurace a luxusní bary podávají vynikající kuchyni a kvalitní vína, zatímco exkluzivní lázně a wellness centra nabízejí omlazující procedury pro sklidnění mysli i těla. Personalizované služby komorníka zajistí, že bude splněno každé vaše přání a váš pobyt bude skutečně nezapomenutelný. Hotel Ritz-Carlton Hong Kong se pyšní panoramatickým výhledem na město, zatímco Four Seasons London nabízí elegantní ubytování v srdci britské metropole. Hotel Burj Rafal Riyadh kombinuje tradiční arabskou pohostinnost s moderním luxusem a Shangri-La Paris poskytuje klidnou oázu ve městě světel. Většinový podíl společnosti Al Faisal Holding ve společnosti Amal, veřejně obchodované společnosti s rozmanitými zájmy, významně upevňuje dědictví bohatství moci a vlivu, které děti zdědí. Diverzifikované portfolio společnosti Amal zahrnuje různá odvětví, včetně nemovitostí, zdravotnictví, vzdělávání a finančních služeb a poskytuje tak pevný základ pro rodinné dědictví.
Většinový podíl společnosti Al Faisal Holding zaručuje finanční sílu a stabilitu společnosti a zaručuje tak dětem značné dědictví. Amalovy rozmanité zájmy také nabízejí ochranu proti výkyvům trhu a chrání bohatství a vliv rodiny v průběhu času. Soukromé muzeum šejka Faisala v Dauhá je unikátním aspektem jeho říše a ukrývá více než 15 000 předmětů, včetně historických automobilů, starobylých mincí a islámského umění. Vyrůstání obklopené těmito neocenitelnými artefakty vštípilo dětem hluboké uznání pro historii a kulturu. Muzeum je odrazem vášně jejich otce pro sbírání a zachování kulturního dědictví a bude významnou součástí jejich dědictví. Děti Al Thani si užívají životní styl plný luxusu a exkluzivních zážitků. Mají přístup k soukromým tryskáčům, luxusním jachtám a významným akcím, nosí značkové oblečení a setkávají se s vlivnými lidmi. Jejich životy jsou neustálou oslavou bohatství a privilegií od účasti na slavnostních akcích až po užívání si soukromých koncertů. Jejich budoucnost je zářná z dědí obrovské jmění a rozmanité obchodní impérium, které zahrnuje řadu odvětví. Díky dostupným zdrojům a podpoře jsou dobře připraveni pokračovat v tradici opulentnosti a velkoleposti rodiny Al Thani. Díky výchově získali znalosti a dovednosti potřebné k řízení a rozvoji otcovy říše, což zajistilo, že jejich odkaz zůstane po generace. Děti Al Thani jsou také vystaveny filantropickému úsilí rodiny, přičemž Al Faisal Holdings podporuje různé charitativní iniciativy v Kataru i mimo něj. To v nich vštípí smysl pro společenskou odpovědnost a závazek pomáhat komunitě. S přibývajícím věkem se děti Al Thaniových ujmou významnějších rolí v Al Faisal Holdings, naučí se složitosti rodinného podnikání a připraví se na to, že se jednoho dne ujmou vedení. S otcovým vedením a podporou budou dobře vybaveny k tomu, aby se vyrovnali se složitostmi obchodního světa a navázali na odkaz, který šejk Faisal vytvořil. Tyto děti se narodily do luxusního prostředí a budou si tento majetek a bohatství užívat po zbytek života, podobně jako děti Akbara al-Bakra, Husajna a Mohameda. Děti Akbara al-Bakra, Husajn a Mohamed. Husajn a Mohamed al-Bakrovi, synové Akbara al-Bakra, patří do jedné z nejvlivnějších katarských rodin. Jejich otec s čistým jměním v rozmezí 30 až 60 milionů dolarů zastává řadu významných pozic, včetně generálního ředitele Qatar Airways a předsedy One World. Akbar al-Bakr díky svému vizionářskému vedení katapultoval Qatar Airways do nebývalých výšin a upevnil její status jedné z předních světových leteckých společností. Od svého založení se letecká společnost vyšplhala do závratných výšin a díky své excelenci nashromáždila ocenění a úspěchy. Pod al-Bakrovým bystrým vedením rozšířila Qatar Airways svou flotilu na více než 200 letadel. Vytvořila rozsáhlou síť tras zahrnujících 160 destinací a vykázala roční tržby přesahující 10 miliard dolarů. Ziskovost letecké společnosti je charakteristickým znakem jejího úspěchu, kdy s grácí a odolností překonává výzvy v odvětví. Al-Bakrův úspěch mu vynesl široké uznání jako průkopníka v leteckém průmyslu. Jeho sbírka trofejí přetéká prestižními oceněními, včetně prestižní ceny Skytrax World Airline Awards, která Qatar Airways 5krát označila za nejlepší leteckou společnost světa. Příklad, který jeho synové oddaně následují. Husajn a Mohamed vyrůstají v rodině s velkým bohatstvím a vlivem, takže mají přístup k těm nejlepším věcem v životě. Žijí v honosných sídlech, užívají si exotických dovolených a cestují stylově soukromými tryskáči svého otce. Tato letadla nabízejí bezkonkurenční pohodlí a komfort, jsou vybavena nejmodernější technologií, luxusními interiéry a soukromými apartmány. Ať už cestují do Evropy nebo Spojených států, bratři al-Bakrovi zažívají vrchol luxusu. Rodina al-Bakrových vlastní několik nemovitostí, z nichž každá je extravagantnější než ta předchozí, což bratrům poskytuje široký výběr luxusních domů. Jejich dovolené jsou plné aktivit, jako je jachting, lyžování a účast na významných akcích, což vše přispívá k luxusnímu a privilegovanému životu.
Často je lze nalézt při odpočinku na soukromých ostrovech ubytování v 5hvězdičkových rezortech nebo při objevování některých z nejexkluzivnějších destinací po celém světě. Navzdory přístupu k luxusu si Husajn a Mohamed cení svého soukromí a stejně jako jejich otec se rozhodli žít mimo dohled veřejnosti. Tato preference soukromého života v nich i uprostřed neuvěřitelného bohatství a privilegií vštípila smysl pro zodpovědnost a pokoru. Chápou, jak důležité je zůstat nohama na zemi a pokorní i přes svou privilegovanou výchovu. Husajn a Mohamed již přebírají zodpovědnost, která s odkazem jejich otce souvisí. Byli připraveni převzít rodinný podnik a pokračovat v tradici excelence a vlivu rodiny Al-Bakrových od narození. Husajn, starší syn, se aktivně podílel na provozu Qatar Airways a sehrál klíčovou roli v expanzi a úspěchu letecké společnosti. Má bystrý cit pro inovace a sehrál klíčovou roli v zavádění nových technologií a služeb do letecké společnosti. Mohamed se naopak soustředil na další obchodní zájmy rodiny, včetně nemovitostí a investic. Má bystrý obchodní talent a provedl chytré investice, které přinesly značné výnosy. Oba bratři jsou vzdělaní a mají dobré znalosti o světě podnikání. Jsou známí svou pokorou a praktickou povahou, a to i přes své privilegované dětství. I když se podílejí na podnikání, žijí v honosných sídlech zdobených honosnými interiéry, soukromými kiny a extravagantními bazény. Jejich láska k luxusním vozům je patrná z jejich rozsáhlé sbírky, která zahrnuje vzácné a luxusní modely z celého světa. Od elegantních sportovních vozů po luxusní SUV jejich garáž je snem každého automobilového nadšence. Díky za sledování. Podívejte se na další videa s dalším zajímavým obsahem.